Máš být ve škole? Je půl šestý odpoledne. Aha. Volala mamka. Mám ti vyřídit, že... Ne, jestli po mě něco chce, jak mě zavolá. Ty nejsi žádný náš poštovní holub. Teď mám vyřídit. Ptala se aspoň, jak se máš? Ptala se, co ve škole. A? Co jsi řekl? Že jsem tam dneska nebyl. Kde se sflákal? Byl jsem venku. S Márou, Vojtou a Pavkou. S těma chodíš do třídy. Sedíte vedle sebe. To jste se nemohli potkat tam? Víš, ve škole je to takový... To byla řečnická otázka. Co to znamená? To bys právě věděl, kdybys chodil do školy. Jestli tě vykopnu, tak tě vykopnu taky. Je ti to jasný? Tak půjdu žít doma. Opováž se toho říct! Sorry, ty máš maturitu a vypadáš spokojeně. Začnu taky prodávat auta. Já vypadám spokojeně? Půjčím si auto, jo? Ne! Ale my máme smaky dneska výročí. Cože? Jak smaky? Já ti říkala, tu holku necháš bejt? Od té doby, co jste spolu, je s tebe větší a větší flákač. S kým byl dneska místo školy? No? Smaky. Nikam nepojedeš. Zůstaneš doma a na tu holku se vysereš. Ty ani neznáš. Ani nemusím. To, že to nevyšlo tobě, neznamená, že všichni jsou stejný. Pali nahoru.
táta? Jo, zas měl keci. Co proti mě sakra má? Nespoutanou záž vůči celému ženskému pokolení. Já tak hlavně, že to není nic osobního, že jo? Pro boha. No tak co kdybych se s ním promluvila já? V žádným případě. Ne. Ale stejně víš, že dřív nebo později se s ním potká. Radši později než dřív. To dost možná jeden nepřežije. A dost možná já. Ale tak nenecháme si přece kvůli tvým tátovi zkazit výročí, že ne? Zajímavá volba místa. Ušetří nám to cestu na přehradu. Jakože bychom stejně tělo vezli do rybníka, ale... Že se vůbec snažím, ale... Dej nám ty pytle. A já ti přísám, že se ještě dneska vyspíš na souši. Vylez kurva z toho auta! Dejte si svýho, nebo vám ten prut narvu. Dobře. Kde jsi vzal tu auto? Doma, to je o co? Ty jsi mladý Luka? Vy znáte mýho otce? No, my s ním pracujeme. Nebo jsme pracovali. Těžko říct, zrovna mezi náma panují takový menší tvůrčí nezhody. Vy taky prodáváte auta? Auta. To ti řekl, že prodává auta? Tvůj táta prodává drogy, chlapče. To je blbost. Můj táta drogy nesnáší a rozhodně není drogový dealer. No, to máš pravdu. On je spíš drogový baron. Cože? Kdyby obchod s drogama fungoval jako mekáč, tak drogový dealer by byl ten špinavej, spocený brigádník za pultem. Ale tvůj otec je ten fešák bílý košily, který mu to všechno patří. A ani pořádně neví, jak vypadá cheeseburger. To je plukovník Sandra, šéfe. Držubu. JKRC. Čili. Zhruba. Tady je tvůj otec. Někde tady pod ním jsem já. A tady dole jsou drogoví díleři. Stejně jako tady tvoje kouča. Myslíš, že jsem tě nepoznal, princezno?
jen jsem tam trochu trávy na to, abych si vydělala na školu, ale o tvým otci jsem to vážně nevěděla, to ti přísahám. Můj otec neprodává drogy! Otevři kufr od auta. Podívej se sám. Kokain? Kežby. Ale tak dobře fundingdung vařit neumí. Pervitin? Jo. Perník za 10 mega. Mých 10 mega, který tvůj táta odvezl, abych ji nemohl prodat. Ale ty to teď hezky napravíš. A všechno mi to vrátíš. To je celý nějaká hovadina. Já mu zavolám a to se nějak... Nikdo nikam volat nebude. Já si teď hezky vezmu, co mi patří, a pak se všichni pokojně rozejdeme. Jo? Výborně. Takže ty nám teď otevři kufr a my... Ty jsem se tady kurva řvát, plašíte mi ryby. To je v pořádku. My tady jen... Co se to tu děje? Schovejte tu zbraň nebo zavolám policajty. Co to do prdele děláš? On říká, že zavolá fízly. No a co? O to je platíme, ne? A nikoho nestřílej. Pokud neřeknu. Ty zkuš do okta pro tašku. Dej sem klíče. Hlídej. A nestřílej. Kde jsi s tou taškou? No jo. Ho. Já vám ten perník dám a prodávejte si ho komu chcete. Pak prodáváš drogy. Máte si o čem povídat. Ale my si klučinu zatím necháme. Tady taťule nám naplní tašku perníkem. A pak se je vyměníme. Ty zatím budeš měřit na taťulu, aby ho nenapadla nějaká blbost. A nikdo nebude dělat náhlý pohyby. Chápeme? Chápeme. Řečnická otázka. Co to znamená? Řečnická otázka je otázka, na kterou není potřeba odpovídat, protože odpověď je jasná úplně každým, kdo je na evolučním stromě od Kromanice dál. Hotovo. Když jsme v 90. začínali, tak jsme měli pravidla, standardy. Toto nemlouvá, ale dlouhodobu to fungovalo. Jenom čistý produkt, omezený dávky a žádný prodávání nezletilým. A dneska mi tahle svině řekla, že chce prodávat perník do škol místo trávy. Děti jsou naše budoucnost. Tak jsem dostal geniální nápad. Prostě odjet a perník si vzít sebou. Líp jsem to nepromyslel. A tahle se mi to vrací. Jo, a jak jsem nechtěl, aby se spotkával s Maky, tak to bylo proto, že díluje. Já nechtěl, aby se kvůli ní zapletl s drogama. No, ale jestli to dneska přežijeme, tak vám asi budu muset požehnat. Thank you.
Nazdar, Sherlocku. Mám pro tebe nejzajímavější místo činu na světě. Plus 10 mega v piku, bereš? Paráda. Jsem u rybníka. Tohle výročí se bude těžko překonávat. Co podnikneme příště? Nemáš nějaký příbuzný v Jakuze? Bohužel, ale co takhle třeba napadnout Afghánistán? Nebo skrotit tě od Nolvici? Jo. Výborně. Chlapci z kriminálky Pavlov se tady o to postarají. My odvezeme naše auta. Vezměte si bávo, zajděte si někam pročistit hlavy. Já budu čekat doma. Tuším, že před sebou máme dlouhou diskuzi. To tuží správně. Snad se tady dneska aspoň něčemu přiučil. Už Vince, řečnická otázka. Tak to šlo nakonec i bez školy. Jo, ale stejně tam radši budu chodit. No, to je uvědomění. Ani to nebolelo. Ale až na ty tři mrtvý lidi. Jo, toho jednoho je škoda. Tak večer doma.